Já se ptám Karla Šípa, jestli mu taky někdo dorazil do Všechno Party takzvaně na Fenina. Ano, stalo se to. To už prostě přijde někdo na jeviště a přivítáš ho a dejchne na tebe a víš, která bije, takže víš, že musíš pomalejc a modlit se, aby to mělo konec nějaký. A dalo se to odvysílat? Bylo to pak jako vysílat? No tak ono se to střihá. Rozumíš, takže... My jsme taky střihali. Já vím, že jste střihali, ale... Jsou některý, já nebudu nikoho jmenovat, že ne, ale některý prostě jako třeba mají dobrý spalování, jako, jo, že jako cítíš, že si něco dali, třeba, a třeba Karol Polák, ano. Tvůj kolega, jo. Ano, ano. On měřil 2 metry, rozumíš, takže ti nevadí, že dejchne, cítíš borovičku, protože víš, že on to spálí během těch 10 minut a tak dále. No, tak zažil jsem už i 3 vodělý hosty, ale to připomínat nebudu. Jako všichni 3? Všichni 3. Aha. Oni spolu seděli v šatně. No. A to kontroluje to někdo, někdo to nekontroluje. Nebudu je jmenovat, prostě kreslíři to byli. Milane. Vím, o koho jde. Že jo? No. Je pán Mareš. Prostě a oni... Jako když už tady jeden ty jména, tak já bych si typnul třeba Petr Urban, že mohl být ten další, no. No, no. Ten je jako třetí, to znamená, ten tam myslím... Přilez po 4. Oni nějak přibývali, tak vždycky ten další byl ožralější než ten předtím. To bylo strašné. A když se sešli všichni najednou, jo, a začali si říkat to, co si nestačili říct, špatně. Tak já tam seděl a řekl jsem chlapci, počkej, vole, my jsme se dlouho neviděli, vole. No tak střihá se to, ale to se modlíš, aby vůbec se tam dalo něco nechat, prosím. Aha. Ale nestává se to často, to musím říct. Dá se odehrát divadlo v podnapilém stavu? Dá. Děje se to? Já to nedělám, ale ne, opravdu ne. Ale jako pár kolegů jako, si asi zažili. Jako stalo se mi třeba v Kocovině, jako jo, mm-hmm. že jsme to třeba na zájezdě táhli ještě do druhého dne, pak to jako utneš, ale cítíš jako... Je to nepříjemný. Je to nepříjemný, no. Mm. A já opilý kolegy na jeviště ani nemám rád, fakt to není dobrý. No a co na tréninku, když ti někdo přijde v podobném stavu? Až na mě zase. No, protože jsi trenér, ne? Jo, trenér, já myslím jako hráč. To neber osobně, ne? Jak jsi to maskoval? Vizín a nežvejkat, to je hrozně poznat, když někdo začne žvejkat. Jo, jo, to jo, se jo. Prozradíš sám vlastně. Mm-hmm. Je to pravda? Je. Ne, tak jako maskovat, no, já si myslím, že když už někdo dovede jako tu noc jako proslavit, no, tak prostě pak musí jít na hřiště a otrénovat to, protože to k tomu prostě patří a zas pak jako ukážeš to, že seš jako trošku slabo, když pak přijdeš a řekneš, že mě trošku bolí kotník, já dneska nejdu a přitom všichni vědí, že si s nima seděl do 4 v baru, no. Jo. Vláďo, nějaký jména? Zajímavý. Ne, já budu mluvit jenom o sobě. Mně se stalo jednou, že jsem nepřišel na trénink kvůli tomu, že jsme slavili. A zrovna to byly, myslím, narozeniny mý dcery, měla rok. Mm-hmm. A bylo to v Anglii, s Patrikem Bergem jsme to přenovali tak, že prostě já jsem nevěděl, jak dopadnu Patrik, ale já jsem se ráno probudil a říkám, tak jedu teda, no, ale když jsem na druhém kruháči musel zastavit, protože jsem si potřeboval ulevit, mi bylo blbě, tak jsem to na tom kruháči obtočil a jel jsem domů a zavolal jsem doktorovi, že jsem byl na večeři a že mi není dobře, že nemůžu na trénink, že prostě nemůžu. Nelhal jsi. A on říká, já se tě ani nedivím, Patrik mi volal před 5 minutama. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.